Ahoj, já vás vítám u dalšího dílu podcastu Příběhy fotek. Moje jméno je Vojta Hurych a dnes tu máme Davida Gaberleho. Ahoj, Davide. Čau, Vojto. David je kurátorem na měsíc květen. Díky, že jsi přijal naše pozvání, díky, že jsi stal s kurátorem. Díky za pozvání. Díky. A jak si jinak daří, co tě teďka nejbližšího čeká hodně fotografie? Teď mě čeká workshop nějaký. A pak jedu asi pojedu s kámoškou fotit, myslím si, na Ukrajinu, trénovat portréty a pak mě čeká cestování podle mě do konce roku. Ještě nejsem si úplně jistý kam, ale určitě to bude zahrnovat Arménii, dost možná Japonsko a možná Indii a možná Ameriku, ještě nevím, možná Itálii. Potřebuji to rozseknout, mám teď hodně možností, jako který zpracovávám, tak potřebuji vyřešit, která je ta správná. Ale je to práce na knížku vlastně nějakých, jako, měl by nějakých 6-7 měsíců focení. S tím, že vlastně každý den se jako fotí a pak přijdu domů a prohrabávám se fotkama. To je můj plán, hrozně se na to těším. Aha. Čekám na to asi 2 roky teď, než jsem si jako udělal takový prostor, kde mám pocit, že to je správný čas. Ty máš za sebou velmi úspěšnou první publikaci Metropolite. Teď chápu teda, že se chystáš na druhou. Už od začátku si věděl, čemu se budeš věnovat v té další publikaci, nebo to bylo organicky a vzniklo to postupně? Hele, no, u Metropolitu třeba to bylo tak, že jsem měl načtenýho něco, co jsem si říkal, to je věc, který bych se vlastně chtěl dotknout v té fotce, akorát, že to vyjádřit nějak jako vizuálně, ne textem. A pak jsem vlastně jel a zkoušel jsem, jestli to je možný. Pak jsem se vrátil, tu knížku dal dohromady a propojil to s tím textem. A teďko to je tak, jako, že mám spíš těch témat, než že bych měl jedno, tak mám hodně a fotím tak jako dost uvolněně a doufám, že se mi z toho ty témata vynořej a já budu moc schopný tu knížku poskládat po nějakých kapitolách a udělat z toho vlastně jako celek. A chystám se do toho i psát, takže teď vlastně jakoby měl jsem tenhle týden na tom začít, ale jsem trošku línej, asi mě to čeká až příští. Doufám, že týden. Příští týden. Hele, no jsem mám to tak většinou, že si vždycky udělám nějaký deadline a ty se vždycky posouvají. Abych si to dělal jako v tom správném tempu, který mám rád. Takže knížka naplánována na konec příštího roku, ale Bůh ví, jak to dopadne. Jasně. No a oproti Metropolitu teďka si zmiňoval, že tam vlastně chceš i se věnovat psaní. Uh-huh. A co tě k tomu vedlo, že chceš kombinovat text a fotku? Hele, no, docházím k tomu, že mě baví jako konzumovat umění, když je takový jako vrstevnatější, to znamená, když čumím na film, tak hodně vnímám hudbu a baví mě vlastně jako si propojovat třeba nějaký jako narace s fotkama. Mám pocit, že se tam vždycky dostávám do takových jako jiných vrstev, tak jsem zvědavej. Rád bych si vyzkoušel prostě, jaký to je pravidelně ještě psát a používat to jako nějakým způsobem jako takovou jako aktivitu, kterou si můžu reflektovat, taky to, co zpracovávám v tom vizuálu. Jenom mě vlastně zajímá, co z toho vznikne. Nemám nějakou jako pevnou strukturu. Spíš jsem zvědavý, co jako budu psát, sám to ještě nevím. Ty máš vystudovanou antropologii v zahraničí, v Anglii. Jo. A tam hádám, že jste asi taky museli hodně psát. Není to pro to bylo celý jako o esejích. To se mi trošku zprotivilo na škole, jako takový to akademistický nebo akademický psaní. Jak to mám sklony, protože mám, jako dělám rád si takový to, že si jako dělám pořádek ve faktech a v různých takových jako systémech. A trošku mi to psaní k tomu ujíždí, je pro mě asi teď výzva se trošku jako spíš snažit uvolnit. Jako mladý hodně psal texty hudební nebo rapový. A vlastně tam pro mě bylo, jako tam byla taková svoboda zvláštní v tom, tak bych chtěl zkusit, jestli jsem schopný si to objevit znova jako skrz to psaní. Asi ještě nejsem úplně jako zatuhlý. No a to téma, který ano, knížka zatím prozradit? Hele, můžu prozradit, co vím. Knížka se zatím má pracovní název Architecture of Still Life, což je Still Life je jakoby zátiší v umění. Zároveň ale je to jako klidný život. Že v doslovném překladu. Tak jsem zvědavý, jestli, nebo rád bych se v nějakým způsobem věnoval té fotce, jak se mění, jak se vývím já, to, co mě zajímalo předtím, to, co mě zajímá teď, co jsem zpozoroval třeba u ostatních jako fotografů a umělců, jakým způsobem se vyvíjejí ve své kariéře a vlastně jakým způsobem často dost si stavějí takový jako
klidný, vyrovnaný život. Je to jedna z věcí, které jsem třeba znám podstatně méně fotografů, který spáchali sebevraždu třeba než malířů. Já mám pocit, že ta fotka je vlastně tím, že je vytlačená do toho světa, že nežije člověk jako sám, třeba jako při malbě, tak mám pocit, že má v něčem možná silnější terapeutický efekt. Tak jsem zvědavý, jestli vlastně bych si chtěl věnovat i těm fotografům, který mám rád, který vím, že se nějakým způsobem vyvíjeli. Chtěl bych si to, tak si v tom jako chci udělat pořádek, co ta fotka dělá vlastně. No. A jakým způsobem třeba i mi manipuluje vnímání. Zajímá mě, hodně se řeší vlastně teď v rámci i jako mýtů a feminismu takzvaný male gaze, což znamená to, jak chlapi jako čumějí na ženský a vlastně jak je vnímají. Takže pracuji právě tady s tou jednou holkou, vlastně na ní trénuju, jako by mě zajímá to vlastní vnímání, protože pozoruju ty portréty a říkám si vlastně, ok, co to teda vypovídá o mně, že jsem jí vyfotil takhle, případně o ní. Tak je to taková hra prostě jenom tak jako pucle, který si skládám dohromady a snažím se zjistit něco nového. Vůbec nevím, kam to povede. Ani jestli to bude trvat rok nebo tři. Jo. Ty jsi vlastně vyprofiloval jako street fotograf. Myslím si, že už to dávno není pravda. Teď se konkrétně věnuješ portrétům. Je to pro tebe těžký takhle přejít z tématu nebo fotografického žánru? Není. Je pro mě... Je to pro mě zajímavý, jakoby já nemám, fotka pro mě začala být zajímavá jako na ulici, ale nemám vlastně žádnou jako kategorii, v který bych se chtěl držet, když se mi stane, že si pak budu chtít jako, já nevím, vyřezávat doma věci ze dřeva a fotit je a dělat z toho fotky, tak prostě budu dělat to. Nesnažím se si dávat žádnou kategorii na to, jako kam ta kreativita by se měla ubírat. Na druhou stranu mě zároveň jako docela baví vlastně ten limit té fotky, jako snažit se z toho nevystoupit a zůstat. A snažit se vlastně posilovat tu fotku, ne do ní něco přidávat třeba ještě, nebo to nějakým způsobem měnit. Ale u všech právě těch fotografů, který se mi líbí, jakým způsobem se vyvinuli v kariéře, v životě, tak vždycky jako registruju. Docela často se tam stává, že mají takové jako periody, prostě, že jsou nějakým způsobem se soustředí na jednu věc a pak se jim to třeba jako změní docela radikálně. Pak jsou fotografové, kteří se jako mění vlastně dost plynule a celý život se jako vyvíjí takovým přirozeným jako způsobem. To je asi cíl, nechci být prostě jako 60 fotograf, který řekne, hele, když mi bylo jako 25 až 30, tak jsem měl dobrý jako nějaký kreativní moment a teď se v tom plácám, prostě hledám způsob vždycky, jak hledat další jako možnost nějakou. A protože to je jediný způsob, jak mě to může bavit a vlastně to můžu jako rozšiřovat dál. To si myslím, že pro mě ještě, že to je daný hodně jako zvědavostí, že to je prostě jako jenom potřeba se dozvídat víc a to mi nevím, jestli do jaký míry se to dá naučit. Myslím, že to je taková jako věc, která prostě musí být k nějakému vývoji, prostě jako by měla být daná. Nevím, uvidím, jestli to tak jako to taky... Teď je to tak, jak bych rád, aby to bylo, nebo si říkám, jak bych si to rád představoval, ale otázka je, co bude za 10 let třeba, co mě bude zajímat, nebo nebude. Třeba nebudu fotit, nevím. A doufám, že to nebude, jako, že to nevyzní úplně povrchně, ale když se podívám na fotky z Metropolitu, tak tam si hodně pracoval s kontrastama, hodně to byly vlastně hra světel, tak to už vyplývá z toho názvu. A teďka pracuješ hodně s tonalitou. Bylo to přirozený, tato změna postupná, nebo máš v tom nějaký, víš, proč se to stalo? Vím, proč se to stalo. Myslím si, že to je přirozený. V momentě, kdy fotku vnímáš, nebo vnímám jako práci se světlem, to znamená, když fotím, tak vlastně si hledám jako věci, které mě baví, postupně se mi rozšiřuje nějaký jako citlivost. Stejně jako když, já nevím, začínáš hrát na bicí, prostě tak nejdřív hraješ tak, jako, že to vlastně je docela jednoduše čitelný. Potom zatím může stát, že hraješ už takový rytmy, že kolikrát lidi, kteří třeba nejsou ani jako rytmicky nějak zdatní, tak ten rytmus neslyšejí v tom. To samé si myslím, že se děje u fotky, to znamená nejdřív prostě ty kontrasty, které já jsem se na tom učil světlo, abych chápal prostě jako zvlášť ještě ty odrazy velkých jako ploch, různých skalných a podobné věci jsou takový, že jako to světlo je vlastně docela jednoduše rozklíčovatelný. V momentě, kdy už nemáš prostě jako přímý světlo, případně jako zataženo, a nebo nevím, prší, tak vlastně už se musíš věnovat spíš takový jako jiný atmosféře. Myslím si, že to je o něco složitější. Ale zároveň to, mi to přijde takový jako jemnější vlastně a milejší, že potom, když se na to člověk kouká, tak to pro ně není tak jako
Není tak agresivní, což je pro mě určitě jako zajímavá věc, protože evidentně z toho třeba z toho Metropolitu některé ty fotky byly vlastně jako takový úderný. A myslím, že potřebuje člověk změnit jako vevnitř, aby nebyl takový ráznej, tak jako učit se spíš jako poslouchat, než řvát. A to asi je s věkem taky možná, no, nevím. To je cíl právě, aby ty fotky byly co nejnenásilnější. Ty dost pracuješ s tématem fotografie jako terapie. Co si budeme povídat, prostě fotka je spjatá s fotografovým egem. Vím, že ty jsi celkem nedávno odjel na delší dobu, Kyrgyzstán to byl? Kazachstán. A vlastně vím, že jsi říkal, že byť si ty fotky ještě úplně v té době neměl všechny jako zpracovaný, tak tam jako převládal, aspoň si teda říkal, že to úplně nebylo plodný, že nevíš, jestli jsi si něco přivez. Jo. Jak vlastně pracuješ s tím očekáváním, který si sebou vezeš, když jdeš na někam na delší dobu, chceš tam konkrétně, když jsi tam chtěl vlastně zpracovávat problematiku těch sebevražd u mužů? Jo. Jak to vlastně řešíš? No, složitě. Já jsem tam jel, do Kazachstánu jsem jel kvůli tomu, že Kazachstán má nejvyšší množství sebevražd mezi mladýma chlapama. Já jsem si říkal, bylo by dobrý, to vlastně bylo na začátku roku 2018, bylo dobrý, abych nějakým způsobem si začal zpracovávat jako téma maskulinity a těch sebevražd, to mě v tu dobu zajímalo, vlastně mě to zajímá i teď. Ale přijel jsem tam, zjistil jsem, že je pro mě složitý hodně fotit ve veřejném prostoru. Právě z toho důvodu, jaký vlastně kolikrát ty chlapi třeba v tom veřejném prostoru jsou. A to přišlo mi to jako taková nemilá, vlastně přísná jako země dost. A cítil jsem se dost nepatřičně jako s foťákem namířeným na lidi. Takže jsem se tomu vlastně trošku vyhybal. Naštěstí tam bylo jako, i ty města jsou jako dost zajímavý barevně třeba. Takže jsem si fotil to město samozřejmě s nějakýma lidma, ale nebylo to soustředění prostě na to téma jako maskulinity a na to, jakým způsobem tam třeba interaktují chlapi mezi sebou. Tam v tu dobu bylo průměrně tak jako minus 25, jako okolo 30 stupňů. Tak to bylo jako, že to pro mě bylo dost nový v něčem. Blbý to bylo v tom, že není moc lidí venku na ulici za prvý a za druhý. Jedno z těch dvou měst, kterým jsem byl, Astana, je takový město, jako, který není úplně uspůsobený na to, aby se žilo jako v ulicích. Spíš se aspoň v těch největších částích vlastně se jako hodně zdí autem, lidi se shromažďují v různých takových jako hubech vlastně toho města. Takže tam ten život jako na ulici úplně nebyl. Ještě teda díky tomu, že prostě byla zima obrovská. No a jak jsem odjel, jako utratil jsem za to spoustu peněz. Ještě jsem podělal jako letenky, když jsem letěl tam odsaď pryč do Tokia, tak jsem si koupil letenku přes Rusko, a kde jsem měl dva přestupy v domě. Neměl jsem vízum, protože jsem prostě nevěděl, že když mám dva přestupy, i když nevycházím z toho transitního prostoru, takže prostě musíš mít jako vízum, protože seš už vnitrostátní let. No, takže jsem si ten večer ještě koupil jako letenku znova. A protože byla olympiáda, tak to bylo jako, nebyla to radost úplně. No a odjel jsem tam prostě po měsíci o hodně peněz chučí a s nula fotkama, s kterým bych byl spokojený. To se prostě stává občas, no. To nedá nic dělat. Ale zkušenost už tam nepojedu třeba znova. Asi dlouho, nevím ještě. Chtěl bych se tam podívat v létě, myslím, že to je jiný taky, jako, že ty lidi prostě jsou jiný. Takže to očekávání, jako, promiň, s tím očekáváním, je to tak, že se snažím jako mít nějaký nápad, ale ne jako zůstat flexibilní v tom vykonávání vlastně toho nápadu. To znamená, že se prostě ta věc jako nedaří, tak je potřeba být schopný v tu dobu jako zareagovat a měnit ji, protože když budu jako rigidní v tom postupu, tak se můžu zaseknout na věcech, které jako nefungují, to bych nerad. No, takže jsem vlastně odjel třeba trošičku dřív, než jsem původně jako plánoval, protože jsem věděl, že to pro mě není produktivní. A někdy mě to je takový, jako, že tě to překvapí, někdy jdu, já jim jsem byl v Tokiu už čtyřikrát vlastně na docela dlouhou dobu. A někdy to je tak, že jako mám spoustu dobrých fotek tam odsáď, i když třeba nemám pocit, že fotím zrovna dobrý fotky. A někdy to je tak, že vlastně jsem tam strávil dlouhou dobu a ty třeba si to hrozně užívám, ale ty fotky stojí za prd. Taková věc, která se nedá úplně jako... neumím to prostě říct, jak to bude. No. Hrozně mě bavilo, teď v Armenii jsem fotil asi 12 dní. A to bylo jako jedno z mých nejlepších focení za hodně dlouhou dobu.
Takže tam se chystám určitě jako znova. No. Vždycky, když něco natchne, tak pak se to snažím opakovat, že ono to zmizí, to nadšení, nějak se to jako přemění do něčeho jiného. Uvidím, kam se to bude vyvíjet. Jo. A když se budeme bavit o městech, tak v Tokiu jsi byl 4x. Třeba tvoje výstava nebo tvůj soubor fotografií na Prahu. Ty jsi říkal, že vlastně fotí Prahu. Nečekal, že to bude tak náročný. A jak se ti třeba měnilo vnímání Tokia, když tam byl vlastně 4x v různý čas, na různě dlouhou dobu? Máš pocit, že jsi šel i po něčem jiným, než se, jako když tam byl poprvé a byl si toho města úplně fascinovaný? Určitě. Jsem na začátku tam, hlavně když tam byl poprvé jako 2x, tak jsem měl vždycky na takové jako na podzim, prostě říjen, listopad. A dost tam vlastně pršelo. A zároveň tam bylo i sluníčko, vlastně se to dost tak jako střídalo a já jsem hodně vlastně došel k tomu, že nejlepší fotky mám jako z noci, třeba v Tokiu. A když jsem tam byl teď naposledy 2x, tak jsem se vždycky snažil to jako mířit na nějakou slunečnou sezonu. Takže jsem fotil jenom přes den, nefotil jsem přes noc. Měl jsem míň dobrých fotek, ale víc jsem si užíval, jak je to Tokio takový jako prosvětlený zvláštně. Oni hodně staví třeba jako světlý baráky až bílý, jakože. A vždycky to na mě mělo takovou zvláštní lehkost, jako nebo měl jsem z toho takový pocit jako jaký zvláštní lehkosti, který se mi asi zatím nedařil. Myslím si, že teď na posledním, jako při poslední návštěvě jsem to zachytil trošku, ale jinak se mi to zatím nedařilo vlastně zachycovat. Mám pocit, že vždycky to prostě chvilku bolí a nejde, než se to jako povolí a vlastně se mi to stane součástí jako té praxe fotografické. Takže možná teď po třetí to bude třeba lepší, možná horší, to nemím taky předpovědět, prostě počkám. Ty jsi byl v Kazachstánu, chtěl se věnovat tématu mužských sebevražd. Ty vlastně tohle téma zpracováváš i tady v Čechách. A jak to vzniklo? Ty jsi to začal fotit, až teprve si pak začal spolupracovat s tou neziskovkou? Nebo oni věděli, že jsi to dělal, tak tě oslovili? To bylo tak, že já jsem nad tím hodně dlouho přemýšlel, co se jako děje. Vlastně už, já myslím, 2017 jsem to řešil v sobě, protože 2017 mi přišlo takový rok jako hodně mýtů. A já jsem z toho vždycky jako měl takový pocit, že teda jako něco doopravdy je špatně a nevěděl jsem úplně co. Tak jsem začal dohledávat, jako co se vlastně s těma chlapama děje. A zjistil jsem vlastně, že jsem se tak jako o to zajímal, jak jsem zjistil, že v celém světě se chlapi jako zabíjí podstatně víc než ženský. Tak jsem se začal vlastně sám sebe ptát, jako z čeho to vychází, proč to tak je, vlastně jaký další problémy se na to třeba nabalujou. Zjistil jsem, že východní Evropa má nejvyšší množství sebevražd jako region na světě. S tím, že je tam obrovský rozdíl mezi chlapama a ženskýma. V Čechách třeba jako 4x tolik chlapů páchá sebevraždy, ale jsou země třeba jako po Baltí, podle mě. Myslím si, jako, že třeba v Rusku to je třeba 6x jako, nebo 5x tolik určitě. Takže jsem začal řešit, proč se to děje. Prostě sám sebe se ptal, proč jako chlapi se zabijí o tolik častějiš. Docházel jsem vždycky k tomu, že prostě to není jako, z těch faktorů je samozřejmě hrozně moc. Určitě to je spojený s nějakou jako s konceptem maskulinity, toho, co by chlap měl jako ve společnosti představovat, dokazovat. Zároveň to, co jako sám od sebe on očekává a s tím, že si třeba nedovolí vlastně jakoby projevit nějakou slabost nebo jí pocítit vlastně. Dochází k tomu potom, že ty chlapy vlastně, když jsou pod tlakem, tak to v sobě furt jako držej, až dost často dojde k takovému jako impulzivnímu jednání, třeba jako je sebevražda. Někdy to samozřejmě jako promyšlený dopředu, dost často, ale se jako jedná o takový jako akutní reakce prostě na problém. A kdyby ty chlapy v tu dobu byli schopni si říct třeba o pomoc nebo se o tom jako s někým bavit, nějakým způsobem to sdílet, tak se tomu hledá jako krásně předcházet. Takže jsem došel k tomu, že vlastně jeden ze způsobů, jak tomu předcházet, je destigmatizovat jakoukoliv jako diskuzi o tom. A tím, že s tím mám osobní zkušenost, i vlastně v rodině nějakou zkušenost, tak to pro mě bylo takový jako přirozený se tomu jako věnovat. A vlastně, protože nad tím dlouho přemýšlím, tak mám pocit, že už i tomu nějakým způsobem rozumím, abych o tom mohl třeba mluvit. A bylo to tak, že vlastně Ashoka, což je neziskovka, která vlastně dává granty na žurnalistické projekty, které mají přístup, kterýmu se říká solution journalism. Je to vlastně jde o to, aby aniž bys, protože standardně noviny prostě píšou články typu, jako tady je problém, tak jako deskriptivní vlastně vůči tomu problému. A ten solution journalism je založený na tom, že
sepisuješ ty řešení, jakým způsobem se konkrétní problém má řešit. Třeba my jsme měli 4 články, jeden z nich vlastně ten první ten problém nastínil a zbylí 3 se tím problémem zabývají, jak ho vyřešit. Jde o to, aby potom bylo možnost se podívat jako na, nebo další rok se ohlednout vlastně, co třeba vláda udělala v rámci nějakého řešení. Teď je, vychází ven národní prevenční národní sebevražný program, jako prevenční, teď jsem zapomněl přesně, jak jsou ty slova jako správně, ale jde o to, aby pak třeba bylo možný za rok nebo za 2 se podívat a říct si, hele, tohle se mělo udělat, tohle funguje v jiných zemích třeba a tady se nic nedělo. V momentě, kdy jak lidi, prostě politici žádným způsobem na to třeba nereagujou, tak je možný říct, hele, ale oni ti třeba řeknou, my jsme se jako snažili a ty může říct, no ale tohle, tohle a tohle ještě není hotový. Což je takový jako vlastně efektivnější způsob, jak se dostat rychleji k tomu výsledku. No a ten grant jsme dostali, rozdává to vlastně, jakoby, nebo to má na starost Tina Rosenberg, která píše vlastně pro New York Times. Pak jsme to za nějaký jako spolupráce s nima vlastně v týmu asi 4 lidí dávali dohromady. Vyšlo to faktuálně jako prostě jako kampaň, teď ty fotky, které tomu vznikly, vlastně série portrétů 10 chlapů, co mají za sebou pokus o sebevraždu, tak ty fotky se vlastně poslaly jakoby teď různě jako cestou. Myslím, že se s tím pracuje i Národní ústav duševního zdraví. A momentálně to je v Pražském kreativním centru na Staromáku vystavený. A docela to jede, vlastně to vožilo takovým vlastním jako způsobem. Já s tom mám hroznou radost, protože to dělá přesně to, co jsem doufal, že to vlastně jako povzbudí nějakým způsobem tu diskuzi. A píšou mi lidi třeba na Instagramu nebo jako e-mailem, že se jim to hrozně líbí, že to pro ně jako důležitý, že já nevím, nějakým způsobem třeba se je to dotklo i, že má někoho v rodině, někdo se zavraždil a podobně. Tak mám pocit, že taky jako očistný vlastně nějakým způsobem a je to docela, to má odezvu jako příjemnou, to je radost. A byť ty portréty jsou samozřejmě udělané tak, aby byly anonymní, a podílel ses na hledání těch příběhů? Jo. Heleno, bylo to těžký. Já třeba jako polovinu z těch lidí, co tam jsou vyfocený, znám osobně. Protože jsem je nějakým dobem, jako nějakým způsobem už jsem dlouho v kontaktu s lidmi, kteří se potýkají třeba s duševním onemocněním. Takže některý lidi znám, poprosil jsem je vlastně, aby mi pomohli. A plus jsme vlastně využili sociálních médií ze strany aktuálně.cz, a který prostě to jako tomu vlastně udělalo reklamu a některý lidi se ozvali, my jsme je potom nakontaktovali. To focení probíhalo právě proto, aby vlastně, protože je to citlivý téma, nechce nikdo se objevovat v novinách, prostě aniž by k takovýhle věci jako dával souhlas, vlastně věděl, o co jde. Takže já jsem se vždycky s těma lidma nebo kamarád setkal, probrali jsme to a pak jsme se sešli znovu a vyfotili vlastně, já jsem jim ukázal, jak ty fotky vypadají, vyžádal jsem si od těch lidí jako souhlas, že je můžu používat a je to takový jako vlastně čistý prostě v tomhle tom ohledu. A když se teďka vrátíme k tomu, že pořádáš kurzy, myslím si, že to je pro tebe celkem nová věc, děláš to třeba poslední rok velmi intenzivně. Co, vlastně když k tobě někdo přijde na vícedenní kurz, tak ty v popisku toho kurzu píšeš, že tomu dotyčnému pomůžeš najít nějaký jako vlastní pohled nebo jak to říct, vlastní rukopis. Děje se to? Hele, já doufám, že jo. Teď jsem četl zrovna, jak máš spoustu lidí na Instagramu, kteří prostě nahazují takový ty jako obecný jasný pravdy pod svoje fotky, tak jsem někde narazil, už nevím, co to bylo, jakože někdo říkal, že ten nejlepší učitel jako ti ukáže, jak to máš naučit, ale ne, co se máš naučit. Já se vlastně po zkušenosti jako u různých, tak mě tak jako rozesmálo a zároveň si říkal, no hele, doufám, že to dělám tohle z toho. Nevím, to je otázka samozřejmě. Ale u hodně vlastně fotografů, když já jsem dělal workshopy, tak se mi kolikrát stávalo, že oni se snaží nějakým způsobem indukovat v tobě prostě, nebo naučit tě fotit to, co fotí oni. Jo, to znamená, nějaký jako pravidla, podle kterých se fotí. Dost často třeba chodí s tebou, vlastně ukazují ti, co třeba fotí. Já to úplně to jako nezastávám. Myslím si, že to pro ty lidi je občas složitý, že je vlastně nikdo jako neveme úplně za ruku a neřekne, hele, tohle by tomu by se směl věnovat. Cílem spíše těch workshopů vlastně jsou jako komplexní, protože se zabýváme spoustu různýma fotografama, který já mám rád. Dost často teda to jako vychází z té street fotky. To vlastně je taková pro mě jako takový výchozí bod.
A pak se hodně vlastně dostávám jako do malířů a do filmů, třeba jakým způsobem stavět prostě sekvence z těch fotek tak, aby fungovaly. Protože třeba když se staví knížka, prostě jak je to dost složitá věc, která může trvat vlastně jako dost dlouho. A s těma lidma řeším vlastně jakoby i se jich ptám na jejich jako osobní život, prostě třeba jakým způsobem žijou, jakou mají kariéru. Koukám, jak fotí, vím, že když prostě někdo je inženýr a fotí mi jako ostrý geometrický fotky, tak prostě se snažím o nějakým způsobem povolit, vysvětlit mu, jakým způsobem prostě třeba vylézt z nějakých jako, já nevím, obchodního jako distriktu, který prostě je takový jasně nalajnovaný a hledat něco živějšího, zbavit se těch přímých linií, třeba vložit tam nějaký jako curves. A vlastně se snažím takhle trošku, když je někdo, naopak se mi stává, že někteří jsou třeba hrozně jako napojený na takové jako citlivé věci a ty fotky jsou, jakože z nich cítím hodně energie, ale je taková neúčesaná. Je pro ně třeba nějakým způsobem jako vlastně zachytit, pro ně složitý zachytit to zajímavé, co je, co viděli, i když třeba si to hrozně užívali, tak tam se zase snažím toho člověka třeba nějakým způsobem trošičku mírně, snažit se mu to jako do toho dát nějakou strukturu a vlastně pracuju vždycky s tím individuálním člověkem. Je to složitý, když těch lidí je víc, proto se vlastně většinou jako ty workshopy odehrávají ve skupinách jako 3 až 5 lidí. A v 5 dnech pro Čechy vlastně to je tak, že se ráno vídáme a třeba 4-5 hodin jako něco děláme, bavíme se o fotce, koukáme na jejich fotky, rozebíráme jako obrazy, způsob, jakým se odráží prostě barva, tvary do psychiky a podobné věci. A odpoledne jdem fotit, oni pak večer ty lidi zpracovávají fotky, ráno mi je přinesou a vlastně jako jedem znovu. A teď se to různě prolíná ještě jako s tím, že právě s těma videama o filmech. Já řeším i hudbu prostě třeba, jakým způsobem se do toho prolíná. Když ty lidi jsou z ciziny, tak většinou bydlejí u mě, takže to je tak, že oni prostě jako 5 dní bydlejí u mě v bytě, který je vlastně jedna velká jako místnost. Tak je to takový bootcamp trošku jako soustředění fotografický. Ale je to zábavný, mě to baví, protože to na nich vidím, jak je to nejdřív jako je to těžký. A pak se jim dost často se jim prostě stává, že se to v tom jako povolej v tom focení, a nebo třeba odjedou s tím, že prostě se nějakým způsobem uvolnili a můžou se rozvíjet jako sami dál po svým, což je pro mě jako zásadní věc a vlastně mi to ty lidi docela i skrz tu zpětnou vazbu takhle jako říkají, takže je to takový jako je to milý vlastně hodně. Uvidím, kam se to bude, dělám to. Jsem začal vlastně na začátku tohohle roku teprv, ale už mám vlastně, teď jsem dělal jako 6 už takovýchhle workshopů. A vlastně myslím si, plánuju workshopy po zbytek roku, vidím, kam se to bude, co se s tím stane. Ale mám pocit, že to je taková jako věc, kterou budu ochoten dělat docela dlouho, že jako z toho mám radost prostě, jsem zvědavý. A myslím si, že třeba pro některý lidi i časem bude třeba možný 2 roky si jako fotit sám, zkoušet, co se děje a pak třeba přijít znova vlastně a nějakým způsobem to dát jako dál konzultovat a v zásadě mezi tím posunu, třeba už jim řeknu něco jako novýho zase, těžko říct. Jo. Na to jsem se právě chtěl zeptat, že vím, že ty jsi z počátku svého focení objel jako hodně workshopů, hodně významných fotografů. Stalo se ti někdy, že něco, co ses tam dozvěděl, se ti uložilo, dejme tomu, do nějaký šedý zóny a až časem si vlastně přišel na to, co to mělo znamenat? Že to jakoby dozrálo? Nebo to vždycky byl ten kurz fakt byl tak jako přelomový v tom, že ti to opravdu zase někam vystřelilo? Hele, asi spíš spíš se mi děje to, že jako nejvýznamnější pro mě byl workshop asi správně s Georgem Pinkasovem, což je magnum fotograf, který má takový hodně jako uvolněný způsob focení. Spíš se mi děje to, že jsem si hodně jako informací natáhl, snažil jsem se je nějakým způsobem integrovat, vkládat to do té fotky a postupem času třeba buď to zjišťuju teda, že to, co jsem věděl jako racionálně, tak najednou mám pocit, že se mi uložilo jako do těla a jsem schopný s tím pracovat v té fotce. Že už to není jakoby nějakým způsobem snaha mimikovat práci někoho jiného, ale já jsem se z toho něco vzal a už z toho vychází jako moje vlastní práce. To je jedna věc a druhá věc, asi se mi taky děje vlastně to, že třeba zjišťuju, co jsem se chtěl učit vlastně vědět, jak to dělat, tak najednou zjišťuju, že to ale nejsem já a že není důležitý, abych dělal tuhle tu věc a že vlastně něco jako, co mě baví jinýho. Myslím, že obě věci jsou důležitý, protože každá mě vždycky směřuje jako k nějakému konkrétnějšímu vlastnímu vyjádření. Z hlavy takhle, jako jaký poučky to bývají to vlastně jako dost fyzické věci, prostě jakým způsobem reaguješ na barvy a podobně. Nebo na rytmus, jo? Jakým způsobem se vlastně vůbec pohybuješ po té ulici, jestli chodíš jako rychle, jestli chodíš mezi jednotlivýma bodama, třeba Pinkasov je hodně takový plynulej,
Jo, že on fotí jako i při večeři, prostě kouká. Je takový, že v tom furt jako tak žije. Což je věc, kterou já jsem se třeba hodně dřív snažil, pak jsem zjistil, že to pro mě není úplně ten způsob, jakým jako pracuju, takže teď funguju jinak a může se stát, že se mi to třeba za 20 let zase změní a najednou jako budu prostě takhle fungovat. Nevím, neumím to, ale předvídat, je to taková hra, zkoumání. Vzpomínám si, když jsem se nedávno bavil s Radkem Kalousem, tak on mi parafrázoval nějaký váš rozhovor, kdy Radek ti říkal, že 8 hodin byl někde venku a fotil a že se nepřenes ani fotku. A jestli to správně teďka přetlumočím, tak ty jsi mu řekl, hele, neblázni, to je fakt tvrdá práce, celý den někde chodit a fotit. Prostě byť se nepřenes fotku, tak si pro to udělal jako ohromný kus práce. No. Já se na to ptám z toho důvodu, že jestli vnímám dobře nebo správně tu tvoji terapii fotkou, tak vlastně ty kladeš důraz na to, aby se dobře cítil při tom samotném procesu focení. Je to vždycky tak? Nebo... Ne, je to jako občas to je hrozně složitý. Kolikrát je vlastně jako rozbolest furt chodit třeba v tom samém prostoru a hledat tam jako něco zajímavého. Protože jako fotograf vlastně máš pocit, že ta práce, kterou děláš, odráží jako tvoji kvalitu. V momentě, kdy se ti třeba měsíc nedaří udělat dobrou fotku, ale trávíš tím jako 3-4 hodiny každý den, tak ti to zapracuje jako na egu dost a začneš jako po sobě hodně pochybovat třeba. No, to je nebezpečný. Je dobrý vlastně, já myslím si, že se to dá jako postupem času uvolňovat, povolovat, že se člověk takhle jako netrestá a nechá to vlastně jako vyplynout. Musí tam zmizet nějaký jako tlak, který na tu práci si člověk vytváří. To znamená, místo toho, ono to prostě je takový, že když to člověk jako hodně chce vyfotit, tak to nejde. Jo, že ono to má vlastně takový jako to focení aspoň za mě takový jako školitelský prostě princip, že se musíš učit jako vlastně se tomu otvírat sám, protože jinak v momentě, to třeba hodně u fotografů jako vidím, že oni třeba 20-30 let fotí tu samou věc, protože furt to jako tlačí a pak se jim dostanou se do bodu, kdy tím, že se vlastně jako nepovolili, nevyvinuli na další jako žádnou úroveň, tak se jim dost často stává, že nějakým způsobem vyhořej. A taky myslím si, že je zdravější vlastně si to, než to takhle jako rvát, tak si to jako dávkovat takovým jako klidnějším, milejším způsobem. Já vím, že třeba Soul Eater, který mám hodně rád, tak prostě říkal, že jako pracuje jako mnich. To znamená, občas jako pracuje a občas teda jako nepracuje. Prostě, že to jako, je to takový jako přístup. Je složitý si na to si nedělat ten tlak na tu práci. Přichází to podle mě s nějakým takovým jako nějakou vyzrálostí, moudrostí, no. Ale není to věc, která, jako ke který se člověk dopracuje racionálně, že si řekne, budu to takhle dělat. Je to takový, že prostě ho ta fotka postupem času tím vyškolí. To je hrozně jako dobrý. Že potřeba se jenom spolehat vlastně na to médium a nechat ho jako pracovat spíš, než ho tlačit a snažit se jako vymýšlet prostě. Samozřejmě dobrý jako být kreativní, mít nějaký, jako mít režim třeba nějakým způsobem, ale být vždycky otevřený prostě tomu, že to nějakým způsobem třeba nejde chvilku, nebo že se to najednou radikálně rychle jako mění, tak jako s tím udržet tempo, nebejt z toho vystrašený, třeba takové věci. Taková hra jako psychologická. Mám pocit, že ale vlastně tím, že není úplně jednoduchá, tak jako tak zvláštně tě jako vytrénuje časem. Ty jsi asi jeden z nejhůževnatějších lidí, co znám. Zároveň bych to mohl vlastně nazvat i cílevědomým. Vím, že třeba, když jsem tě kdysi potkal, ty ses chystal do Tokia, tak se začal otužovat, abys byl připravený. A, takže když něco děláš, tak to neděláš na 100%, ale na 150%. A když jsi třeba fotil soubor na Prahu, a teďka, když už ten soubor je odevzdaný nebo je vlastně dokončený, díváš se na Prahu jinak, když už tam není ten tlak, o kterém jsi před chvilkou mluvil? Hele, no teď třeba nechodím fotit jako v Praze. Docela dlouho jsem vlastně i po tom, co jsem dofotil, jak jsem měl pocit, že tím, že jsem ten projekt vnímal, jako že je vlastně byl docela úspěšný, tak jsem si řekl, tak z toho ještě jako něco vydoluju. Teď jsem to jako právě přesně jako tlačil a najednou teď jsem se dostal do bodu, když jsem si řekl, hele, možná to jako je dobrý nechat to chvilku ležet, počkat si, až se vlastně ta perspektiva na tu Prahu trošku zase změní a jako užít si to rozkrývání. Já se vlastně snažím i, protože to mám pocit, že taková ta, jako to, co si nazval houževnatost, nebo nějakým způsobem taková jako zacílenost, je dost často ale spojená s nějakým s jako upětím na ten cíl, na tu vidinu prostě toho výsledku. A to je pro mě právě jedna z věcí, které se v té fotce vlastně snažím léčit, je, abych
se od toho odpoutával a mohl jako být svobodný prostě a netlačil, nechal ty věci spíš jako přicházet. To se učím teďko, je to myslím cesta jako na dlouhou jako chvíli asi nějakou. Uvidím. Vlastně proto jsem si řekl, že teď třeba, já nevím, 3-4 měsíce, já jsem se vrátil z toho Tokia koncem ledna, byl jsem na chviličku v Armenii, ale jinak vlastně skoro nefotím teďko. A čeká mě to, myslím, tak až jako za 2-3 měsíce. Nedá se to, prostě se člověk jako vyšťaví, když se snaží každý den celý rok fotit, to prostě nejde. Případně myslím, že je dobrý změnit i prostředí kolikrát. Určitě to znáte nebo znáš, když odjdeš na dovolenou, vrátíš se, tak najednou si říkáš, kurva, jako v čem to žijem třeba, nebo co to tady jako je. Tak to je, ono vlastně ti to může pomoct i na to vlastní místo koukat trošičku jinak, když jako na chvíli zmizíš. Tak mám pocit, že dobrý si to takhle jako prostřídávat různě a povolovat ty šrouby z různých jako stran. V tvý tvorbě se dá vysledovat, že se zjednodušuje. Čemu to připisuješ? Já se snažím o to, aby se jako zjednodušovala, nestrácela komplexitu. Četl jsem hrozně zajímavou knížku, Erik Kandel, myslím, Investo Reduccionismus v umění. Vychází to prostě z takového jako principu, že v momentě, kdy si člověk trénuje oko dlouhodobě, tak je potom schopnej, stejně jako když prostě jako u Pavlova prostě s těma psama nějakým způsobem reagovat nebo vyvolat si nějakou emoční jako reakci na vizuální informaci, už třeba s menším množství informací, než s jakým pracoval na začátku. To znamená, když na začátku potřebuju jako hodně výrazný světlo, potřebuju hodně třeba výraznou emoci ve tváři nějakého člověka. Je to takový, jako, že člověk vlastně není citlivý, potřebuje něco silného, stejně jako někdo, kdo není jako gurmán totální, tak jí často vlastně věci, které jsou jako až vulgární v té chuti třeba. Tak postupem času vlastně se děje to, že jak člověk jako trénuje vlastně tu chuť nebo to jako to oko nějakým způsobem, tak potřebuje menší množství informací. Já k tomu přičítám vlastně i vznik jako abstraktního umění, kdy a takový jako piktorialismus a tyhle věci, kdy ty věci postupně začaly vypadat jako abstraktnějiš. A až se to jako dostalo do takového jako bodu, kdy se vlastně začaly dělat jako různý čtverce a kruhy a pracovat vlastně jenom s těma tvarama, který v sobě mají ale obrovskou energii. Pro lidi, kteří to mají nějakým způsobem jako nakoukaný. A nebo jsou hodně citliví. Jo? Samozřejmě jsou lidi, kteří už vlastně pro který to je jako přirozený. Cílem toho je pak, že vlastně ta emoční reakce se vyvolává na základě nějaký jednodušší věci, že už to není potřeba jako nějaká šílená jako složitost, ale vlastně to je jednoduchost, která je ale zároveň jako široká nějakým způsobem svým. A to se mi ve fotografii určitě děje. Vlastně mě přestalo bavit fotit lidi na ulici do nějaký míry a fotím si jenom takový jako vlastně zátiší. Zajímavý to je v tom, že čím vlastně větší propast mezi tím množstvím informací a tý emoční jako reakci, co si člověk vyvolá, tak tím silnější ta reakce vlastně je. Jo? Že v momentě, kdy přestože máš nějakou jako silnou emoci, ale je zobrazená jako jemným způsobem, tak tím, že máš to menší množství informací a stejně to z toho vytáhneš, tak o to větší ta odměna za ten prožitek potom jako emoční je. To je hrozně zábavný, jako to pozorovat, jak se tohle s časem mění. Myslím si, že dost často vlastně, nebo to i pozoruju u těch fotografů, třeba u Stevena Shora, který má docela jako zajímavý takhle rozjetý Instagram, tak ty věci pak bývají jednoduchý až takovým způsobem, že si vlastně člověk říká, jako co tam kruci vůbec viděl. Mám pocit, že to je jako v momentě, kdy je ten člověk tady na té úrovni, tak kouká na zdánlivě stejné věci, ale kouká na ně úplně jiným jako způsobem, který je mnohem hlubší a jako širší a bohatější. Otázka jako to, jestli to někdo v tom vidí stejně, přestává být v ten moment důležitý, protože to je tak jako velký zážitek, nebo ty musíš být už na takový úrovni, že tyhle ty věci nejsou vlastně jako úplně podstatný. Co si o tom kdo myslí, že důležitější prostě je ta zábava jako z toho. To si myslím, že se dá trénovat jako dlouhodobě. Myslím si, že se to vlastně odhrává se to ve spoustě kariér jako i muzikantů, který postupně třeba minimalizují nebo zjednodušují tu hudbu. Přestává být tak jako úřvaná třeba nebo nějakým způsobem vlastně výrazná, bývá decentnější.
to je věc, která mě jako zajímá, baví trénovat, kterou bych chtěl dál prohlubovat určitě ve fotce. Hodně mi k tomu pomáhá teďko, fotím na středoformát od Fujifilmu, který vlastně má obrovský jako dynamický rozsah a je tam nekonečné množství jako způsobů, jakým můžu já pracovat s tou barvou a se stínama a podobně. Takže si to na tom tak jako různě zkouším a trénuji, je to pro mě trošku změna a zábava určitě. Jo. A když takovouhle fotku vyfotíš, tak to poznáváš hned v ten moment, anebo až když to edituješ? Málo kdy se mi stane, že bych jako... Často se mi stává, že mám fakt radost. U toho focení myslím si, že ta fotka třeba je skvělá. Aha. A pak ji vyhodnotím, že jako není. Míň se mi stává častěji to, že bych třeba jako fotil, vlastně si to nějak výrazně neužíval a třeba postupně došel k tomu, že ta fotka je jako výborná, ale různě se to takhle jako protkává. Někdy mám dny, kdy mě to focení nebaví a pak tam třeba objevím fotku, která je fakt dobrá. Spíše pro mě častější, že se dostávám do takový jako flow prostě nebo do nějakého jako kreativního prostoru, kde si to užívám a ten hit rate, jako by to množství dobrých fotek je trošičku vyšší než v takovém tom standardním prostě jako pracovním módu. To se ale nemění s průběhem jako času, naopak mám pocit, že mi ubývá, nebo že se mi jako snižuje to množství těch fotek, který si říkám, tohle je fakt jako kvalitní práce. Na druhou stranu mám pocit, že ty fotky, které mě baví, tak jsou, i když jich je třeba méně, tak jsou zase na vyšší úrovni, jako než to, co jsem fotil dřív. To nevím, to prostě taky čas jako trošku vyhodnotí jinak. Uvidím. Skvělý. Dobře, děkuji za skvělý inspirativní rozhovor. Děkujeme ještě jednou, že jsi zapojil z našeho projektu jako kurátor. Děkuji za pozvání. Jasně, taky díky. Přejem ti, aby jsi užil zbytek cest, který máš na letošek naplánovaný a tě focení naplňuje a nás baví tvý fotky, tak dál. Díky moc a přeji hodně štěstí s vaším projektem. Díky. Čau.